Tak tu vítám. Pokud náhodou nějakým omylem tady. Ty piču. Pokud to někdo nějakým omylem je. Europe server, zkusíme. Tak zkusíme po nějaké další době, no. Jsem byl pryč. Dva týdny. Minus 205 FPS, vole, tak to je úplně luxusní. No, minus 101 FPS, 4 milisekundy odezva, super, úplně boží, úžasné. Vole. To už to jde, paráda, vole. No. Uvidíme, vole. Tak. Tak jo, jdem to otestovat. Máme pěkné počasí. Super. Tam zkusíme spadnout. Tak jo, jdem. Už padá. Úplně nádherně. Úplně jasné, jsou píčí. Kurva, už tam padá nějaký čurák. To ne. Píčí. Zkusíme tam doběhnout. Nevím, kde přesně spadlo. Jednoho jsme zmákli, ty vole. Hů. Dobrý. Aspoň něco, vole. Pánvička. Juhu, Gaspir kill máme, vole. Máme tady, vole. No, nevím, tutka. Byl tady ten kokot, že? Ty bič, on tu někoho zabil už. Aha. To zbylo po něj nic. Tak
Nahrávali si tam zaujíky, pochopila. Tak to, že už tam tak trpí čas bíjel, vole, to je kolikátka. Zabil. Jednička. No, kde máme tu? Ta zóna není daleko, to je dobrý. Akorát, že úplný hovno jsme zatím našli, že jo? Čtyřikrát skloup. To má 5,56. Ještě by to chtěl na nějakou zbraň, vole. Bude to super, vole. Mrkneme to tady. Tak, co máme tu? No, jasko. Dobrá. Máme nic automatického, ale to nechci. Po jednom, kurva, třeba automat. Kolej na 56 družinů. Dobrý. Někam do piče. Musíme to tu... Vidíte někde nějakou kurva motorku, auto? A tam je auto. Nějaký kokot, zkusíme ho sejmout. Ale už jde zóna, to je na piču. Daleko jsem u zóny. Ne, taky nějaký kokot.
To uvidíme. Můžeme s tím ten kokot nesejme. Nemám nic pořádného na sobě, ty vole. Musíme zobrat tady toto auto. Možná z dohlední zóna do píči. Pičo! Ty vole. Boží to je tomu. Ten posel, vole. Měsíci. Co to máme za náboje? Se co domů zbývá, píču svůj.
Tamam. Aha. To ne! Do piči zóna!
Tak, já teďka. Aha. Odkud kam to jde? Ha? Tu někde. Jo. Tak odkud? Odkud a střílíš? Prdele. Kokot. No, teď to přijde, ty vole. Tak pojď, kam. Jo. Ještě tak, jo. Zase ten kokoj je zpátky, vole, jezdí, půjdu se na to, jak debil. Kurva. Zbytečně jsem se postavil. No, už mám 9. Pojď, zóna, vole, pojďme. Jdeme na ně. Sám furt za čuráka mě střílí.
Paráda. Furt jsem ještě v zóně. Necháme se vybuchat. Aha. Jo. Tu je. Pojďme, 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 kurva, kde jste? Kurva. Tam je jeden. To ne.
Ty vole, už jsme jenom dva. Píčo, čím mě zabil, vole? Kurva! To ne! Do piči! Hajzlu, vole. Čo jsem to mohl vyhrát, kurva? To ne. Na co? Co zase? Či tam to jde? Pičo, co je zase beatlocker, jaký jsi na tom Lenovu? Vole, toto. Co to zase je za chujovina? Ach jo, hosti. Další, budu vás muset na chvilku zase odpojit, vole. Poněvadž, protože potřebuji nastavit tady počítač druhý. Tak, zatím.